znáš jednoho starého prdíka? Yes, je, černobílýho, já jsem vždycky měla strašně ráda, on má hrozně všemný chod. A oni ho i to, oni ho i remakeli, toho černobílýho. Oh fucking god. Tenhle ten je fakt hodně podobný jednomu z těch starých, co se týče no, je, barvení. No. Je, oni některý barvy remakeli, no, tak se na ně můžeme mrknout, jsou v New Hillcrestu. Tak let's go. A ty starý zlevnili teďkom, ty stojí 400, myslím už jenom. Je to vždycky tak strašně mrzí, že já jsem za to dala taký prachy a pak jenom vidím, jak stojí úplně drobný. Ne, asi. A to mám stejně. Hlavně, když mi zlevnili starý andálky a že já je mám všechny, tak ty mrchy je zlevnili. A já jsem se je kupovala za plnou cenu. Já jsem zrovna ty koukala nedávno, jako na starý andálky a tak. Úplně jsem měla takovou tu nostalgii, jak já jsem byla vlastně strašně nadšená, jak mě Beautinka prostě úplně fascinovala tou barvou a celkově ty koně, já jsem Andaly prostě úplně milovala. Mně se dřív ty nový koně, nový generace jako vůbec nelíbily, pak až po nějaký době, když začaly být fakt jako hezký, pro mě hezký a fakt měly zajímavý animace, tak už jsem se do nich tak nějak jako zakoukala, ale trvalo mi dlouho, že já jsem nesnášela třeba nový Morgany a AQHčka tehdejší, že jo, tak nelíbilo se mi to prostě. Mě se akváčka taky nelíbí, jako na Morganech ujíždím, ne že ne, ale starý akváčka se mi třeba vůbec ne. Mně se nelíbí jako ani ty nový akváčka, jako to si budem. Ale některý generace, koníci generace 2 se jim i povedlo. Okay, tady máš raj těchhle těch malých pardíků. A jeden, jo, a jeden je v aplikaci, to je bílej, bělušek je v aplikaci. Tohle všechno takhle vypadá, dobře, to vypadá takhle ten starý můj. Jo, a oni jsou trošku upravený. Mm-hmm. Mají ten tolt. Zase, jako mají ty starý, ale jak máš vlastně u klasického koně cval a pak máš ten pomalej trysk po tom cvalu, tak tyhle koně mají takovej místo pomalýho trysku, nebo rychlýho cvalu, člověk se tomu nadává, tak mají vlastně rychlej tolt, jakoby, řekněme, já ti to pak ukážu. Okej, okay. Tenhle je divný. Má tu hřivu Ježíš, takovou. Ježíš, počkej, myslíš tady toho hnědýho, že jo? Myslím toho hnědýho s tou světlou hřivou. Oh, škoda, já myslím, že někdo konečně soucítí se mnou, že tady ten hnědej strakátej je hnusnej. Jako ten se mi taky úplně nelíbí, no do toho bych taky asi nešla. Já nejsem to taky... To je ňufanek, jako tady to je takový zvláštní zbarvení, než ona. Zbarvení jako tolik úplně nenatchnuli, no. Jako víš, že potom já, když už si vybírám koně, tak se snažím, aby mě něčím jako zaujímalo. Víš, černobílý koně mám strašně moc v poslední době. Asi tady ten šedivý, jako nějak tak trošičku padnu, že je to něco, co pořádně nemám. A tady ten tmavý, to je prostě ten tmavý, no. Já se ve zbarveních nevyznám, já jsem na ty talenty tohle. Mě ještě ukamerujou za to, že říkám špatný zbarvení, bez tak. Já jsem se v tomhle nikdy nevyznávala, jako myslím si, že jsi si teda koukala na moje videa, tak já jsem nikdy moc jako co se týče koní a tak jsem to nějak moc nehrotila, prostě když je to hnědý, tak je to hnědý a neznám plavák, prostě. Plavák a palomíno dohromady, jo, no, to se taky poměnila. Plavák a palomína ze dne rozeznám, vraníka taky a to je tak všechno, jo, ještě bělouša a hněráka. A grošňáka. Grošák, no, grošáka taky jako poznám, ale jinak jsem to prostě moc nehrotila nikdy. Oni remakeli ty frýsáčky. To jsem se viděla, jestli jsem... Moc se neradují. Nic moc? Já vím, že snad někdo si stěžoval na jejich ocasy, nebo něco takového. No, já bych ráda podotkla, že když vyšel trailer, tak reálně ty koně schytali větší hejt jak slávu. Aha, až tak? Oni vyšli minulý rok přesně právě jako takhle v té vánoční vesničce. Já jich mám fakt hodně, ale mě strašně vadí ty kroky některý, jsou fakt strašný. Jo, tady máš jednoho, to je speciální, to jsem ti ani neřekla, on byl takový fenomen, že když vydávali Arábky, tak ve spoilerech vyšel jeden takový Arábek, kterýho Star Stable nepřidal a Star Stable řekl, že ho nepřidá, protože se o něm nikde nezmiňoval, to vyšlo jenom ve spoilerech, prostě od lidí. Aha. No a lidi začali o něj usilovat a Star Stable se rozhodl, že takhle vydá 6 nových zbarvení od různých koníků a tady třeba můžeš vidět zrovna jedny z těch dvou zbarvení. Vydali vlastně i novýho Tinkera potom. Jakoby Marvarika, ta hříva je prostě fakt hrozná. Na rovinu ta hříva je otřesná. Tady máš další. Tu. Ale tady z toho. Remakenuli do všech, tady to je jako klasický zbarvení a tady ten s těma ponožkama, to je tvůj Volker a tvoje, ježiš, ta v té nový verzi, nevím jak se jmenuje teďkonc. I see. Že mají jakoby opravdu všechny tři generace, že tady to zbarvení si zanechali zrovna, což se mi líbí.
Přijde zbarvený beautynky. Jo, ale on je přece zbarvený beautynky jako Andálek. Jo? Jo, ale to je na Open Houseu minulý rok. Ho myslím komentovala, říká si, že se ti nezalíbil, myslím. No. Mě nějak irituje fakt jako ten jejich, ta hříva prostě, víš, já jsem zvykla, že Andalci mají prostě úplně krásnou hřívečku a tady to je takový... Mě na nich irituje víc věcí, například když zastaví pruce, tak zastavěj a mávnou před nima kopytama, vole, jak kdyby po tobě skákal pavou. Jo, to jsem dělala někde, to mi vyskočilo nějaký video, kdy si z toho někdo dělal prdel a zeditoval to, že to vypadalo jako úplně hrozně. To je fakt hrozný. A myslím, že knabíky se viděla. Jo, jo, jo. To jsem přemýšlela, že bych se nějaký pořídila. Nějak z toho sešlo. Asi nejsou ty pravý. No tak když už jsme tady, se můžeme podívat na Arabky. Tak jo, tak. Je remake Arabu, už jsou třetí generace a ta by si ti mohla líbit. Já teda nevím, jak seš na tom s Arabama. No. Nebo vím, jak seš na tom s Arabama, minimálně se starýma, jako jo, ale... První Arabové, kdyby mě nepřemluvila kdysi Tania, tak jako jen tak bych asi do nějakého nešla toho, taky jako moc to teď nemusím, prostě takový ten... Já vím, taky ten do žluta. Jo, no, s bílou hřívou, tak ten mi nejede, no. A potom mám Hnědáka, který, ten se mi jako líbil, s tím mám docela vzpomínky, že jsme s ním hrávali RPčko kdysi, tak to jako jo. Ty nový, co mají ten úzký ocas, ty jsou úplně otřesný, jako to nevím, kdo vymýšlel ten ocas, který bude jenom jako čárka a ze strany to bude do šířky, jak, no jo, nevím. A oni nejsou špatný a já je mám některý i docela ráda, ale každopádně teď udělali remake a ty koně. A že já nejsem úplně extrémně milovník Arabů, ale ta třetí generace je úplně libec, hlavně ty jejich chody. To je něco krásného. Já mám kromě jednoho, reálně jsem vykoupila všechny a to jsem neměla v plánu, to jsem měla v plánu jednoho. Aha. Mně se fakt jako líbí ty koně, fakt jako hodně lidí si je chválí a z těch koní, co vydali, jsou to jedny z nejúspěšnějších. A tady dokonce můžeš vidět i ty tady ten puntíkáč, to byl ten, na který byla ta kauza, že ho Star Stable původně vydat ani neměl. Je takhle. A ty jsou úplně jakože fakt pěkný ty koně. Už mají normální ocas, takže jsem spoko. Mají normální ocas a chod je krásný. Tohle je něco podobného toho, co mám, ale tohle je rozhodně lepší, jako. Tomu to sedí. Ještě je jeden, ale ten je v Open Houseu. A Open House to je jakoby kdy, nebo? To je jak je vždycky ta slavnost v Jorviku, ta drezurní. Ne, takhle. Ta už byla. Ale jako konice jsou jakože Arabové, tak jsou fakt jako hodně. Jsou jako povedený, no. Jako rozhodně. Ze všech Arabů vypadají fakt nejlíp, no. A to, že já Arab... Kdy mají hezký nejde. A mají speciální krok. Oh my god, jaký? A oni se vzepnou a chvíli chodí jako na zadní, že udělají asi krůček dva, je to strašně dost milý. Prosím? Jo, já ti to fakt ukážu, klidně ve stáji nebo něco. Reálně ti můžu ukázat to. Snad... Kromě jednoho, já nevím, kurly, nebo jak se mu říká Karly, vole, takový ten hnusný, jsi si viděla, že jo? Ty se mi nelíbí, no. No, ne, právě taky na toho nemám, to nefliky. Takže jinak ti asi z těch, co tady mám vypsaný, můžu ukázat prakticky všechny. Okej. Ty Karle, jestli tam máš napsaný, tak ty se dívat na ně nemusíme, takže ty jsou fakt hrozný. Dobrý. Mám, ty jsou fuj. No, já vím, že ty jsi 100% musela vidět, ale počkej, tady jsou teda poní, co tady máme ještě? Jo, máme tady nový plemeno poníku. Cože? Jo, a ty jsou, a to, že já nemám ráda poníky, tak tyhle poníci jsou ňuňu. Tady, zpátky, dozadu. Oh bože. My to předělali. Ty kotlandíci, a to jsou takový hravý poníci. A oni jsou fakt jako ťuťu. To je rohdu, milý. Konečně poníci, co se jim povedlo. Ježiš, to je hezký. Tak to ani nevím, že tady ty jsou. No, ty se jim hodně povedly. No. Teda až na tu speciální hřívu, co mají mít. Tam má, se jejich speciální hříva vypadá tak, že mají zapletenou hřívu, když to co píku, a na konci mají mašličky. To se jim nepovedlo. Ale jinak ty koně samo se vypadají fakt ňuňu. Jsou hrozně roztomilý. Jsou mají strašně roztomilý. Tak tohle je hodně povedený, tohle je pěkná práce. Jo, a tady to jsou právě ti tvůj table, ty. Já mám teda taky jednoho, já mám tohodla. Toho strakatýho. A ty máš tohodla, světlýho. No jo.
jsem nad ním přemýšlela, když mě se ty koně nelíbí, protože oni mají stejný chody jako ty puštíci ve Fort Pintě. Ty malí koníci, ty orbický. Jako, znova bych se určitě nekoupila, no. O tom žádno. To smrduje. Jako nový stívko jsem viděla. To jsem procházela. Jo? Mhm. I jak, byla, i jak to bylo remakenutý u toho Steve'a, nebo jak bylo remakenutý jenom to městečko? Tak to nevím, městečko určitě si pamatuju, že to jsem viděla, no. No tak, městečko je remakenutý, to víš, a udělali oficiálně právě zastávku i tady, anebo se nově pak, když se podneš na Steve Farm. Jo, teď to se zjím. Tak Steve'ko je kompletně předělaný. Ale jakože kompletně. Aha. To nevím, jestli jsi viděla. Možná trošičku, asi. Nejsi si jistá, ale... Aha, asi ne, možná ne. Jako je to tady hezky udělaný, neříkám nic. Je takhle tady jako stáj. Aha. Tak to je docela jako hustý, ale zároveň to bolí moje nostalgické srdíčko. Jo, mě taky. Prosím, tady jsou nějaký rejsy aspoň. Jiný rejs je tady normálně, tady to jenom prostě drezurní aren. Je takhle, takže tady nic není. No. Ty kokos, tak to jo. Závod je tady furt ten stejný, jako by zanechali. Akorát přidali spoustu ohrad pro lidi na ty roleplaye a tak. Už je pár lidí. Na druhou stranu asi je fajn, že prostě využili větší prostor, že je to tady takový jako živější, no. Vypadá to dobře a když se pak podíváš já nevím, jestli tady odsaď vidět, tak i mlýn tady, vlastně ten mlýn tamhle, jako když se podíváš tady vzadu, tak ten má jako remake, že jako je v novém kabátu, že má novou texturu. A ten mlýn tamhle nahoře má taky novou texturu. Jo, takhle, že jako upravili aspoň ty textury vzhledu, že to nějak extrémně neměnili, ale upravili textury, aby to prostě zapadalo dovnitř. A když se podíváš, tak i tady to je, teď už to tady není tak divně zarostlý a vypadá to tady jakože kupodivu docela i hezky. Jo, to vypadá rozhodně líp, no. No, takže to už jako, to je novinka. Já jsem právě nevěděla, jestli si to viděla, to Steve'ko. Že on to je docela nový. A jakože remake se jim docela i povedl, neříkám jim. Já jsem ráda, že se pořád jakoby držejí tý malovaný grafiky, víš, že se nesnaží jít do něčeho jako extra realistického. Ale že furt je to, má ten prostě nádech, jakoby. No bo to právě Star Stable tehda opustil, no, když vlastně začali remakeovat celou oblast, jakoby, nebo prostě celé jako Silverglade a tak, tak se začali držet toho stylu Mistfallu, protože vlastně původně, já nevím, pamatuji si ještě určitě starou grafiku. Jo, rozhodně. No, tak tam se právě snažili jít do reálu a moc jim to nedařilo. Nevypadalo to dobře. Ty koně tam pak ani nezapadaly, protože ty koně realisticky moc nebyly. I když teda v dnešní době ty koně některý jsou fakt realistický, jako například ty Arabové. To ano. To je pak až moc realistický. To mě kolikrát potom už jako mrzelo, no. Když právě přišla ta nová generace těch koní, tak prostě jak ta grafika furt působila staře a teď ten kůň byl jako strašně realistický, tak hrozně vyčníval z toho a proto mě ty nový koně vadily, protože to prostě nezapadalo do té hry. A teďka s tou grafikou už je to lepší. Vypadá to líp. Takže koníci nebo? No koníci, pojedem tu jdeme. Tady na Mardy Farm jsou nový koně. Já teda nevím, A1čky, remake A1ček jsi viděla? Já nevím, já se v tom moc nevyznám. Co je z tak toho? Se pojedem, na Mardy Farm jsou hned dva koně. Jeden remake a jeden úplně nový plemeno. Okay. Tady jsou, no tady to je remake A1ček. Já teda jak říkám, nevím, jestli jsi to viděla. To je další dobu. To nevím, nevím, přímě. Kecela bych, kdyby řekla, že viděla, nebo neviděla, no. Nejsou špatný, jako jsou hezký, jako líbí se mi, že když, jestli si dokážeš představit koně v trysku třeba na tom, na dostihách, jak mají takový ten speciální jejich postoj v tom trysku, tak takovejhle běh oni mají, když natryskají. Že jim to jako zanechali, protože A1čky jsou jako hodně dostihový koně, víš co. Mm-hmm. No a tady jsou noví. Ty se mě teda jako nelíbí, jo, mě zklamali, ale je tady nový plemeno Percheronu. Jo, to jsem slyšela, to je takový mohutnější koník. No to jsou těžkopádný koně, doslova. Mě mají i ty chody takový strašně těžkopádný. Jak jsem maňkata, zkuňuji hlavičku. Nemají jako... speciální hřívu, jakože se jim zaplete a na ocasu se jim udělá z dvou copánků srdíčko. Když jim to zaplete. Ježiši. To je jako... mně se ty koně nelíbí. Já jsem měla a lituju toho, já jsem ho pak prodala, jsem měla toho hodla divnýho. Mně se nelíbí ty koně. Já mám ráda velký koně, ale tohle je moc. Jako většinou taky no, že mi přijdou zajímavější, mohutnější koně, ale nevím no. Jako tinkeři se jim povedli víc, neříkám nic.
Nevím, tohle mě úplně nenadchlo asi, no. Tak aspoň nejsem jediná. O, jo, oni remakenuli APHčka. A ty se ti možná budou i líbit, protože ty tak nezmrvili jako kvatry. Jestli si pamatuješ, APHčka si nikdy nějak nezaujali, ne? Tak, ne. No tak starý paintové a kvatři měli přece stejný chody. No ale teďkonc ty nový painti mají vlastní model i vlastní chody a vypadají fakt hezky, jako. Ty? Já ve Vinery netrávím vůbec žádný čas, já mám stáje. Já jsem, když už tak jsem trávila čas v Goldenu, že jsem měla stáje, anebo teďkonc v té nový oblasti, jako je Wildwood, Redwood Point a tady ty kraviny. Myslím, že v té Redingale jsem viděla nějaký ty koně, protože jsem z toho dělala i video, když se nepletu. Tak, teď bych byla debil, kdybych řekla, že si to pamatuju, ale že jako já mám všechny tvé videa nakoukaný, až jo, ale tak, který bych byla debil. Tak já tě sleduju skoro od začátku, takže videa nakoukaný. To byly časy. Ale... Už jsem stará, to je strašný. Já se taky přijdu staře, ale ne na YouTube, ale věkově. No to já taky, no. Jak na YouTube taky věkově, jako už, tady jsou, už to čeká. Takovýhle pantíci. Jo, já myslím, že teď tě jsem viděla. Tak buď jsem se na to koukala s kamarádkou, anebo ty fakt z toho video, ale nejsem si jistá. Jo, to bych kecala, kdybych řekla, že vím, že naposled si pamatuju tvoje video z toho z narození, no to je všechno. Ale oni můžou mít zapletenou hřívu. Jakože buď můžou mít copíky, anebo můžou mít zapletený jenom osásek, anebo můžou mít zapletený osásek a budou mít jeden copík ve hřívě. Jose. Nebo znáš Spirita? Jo. A víš, jak je tam ta jeho klisnička? No tak v aplikaci je její zbarvení. Doslova skoro podle ní dělaný a lidi často pojmenovávají Rain. Jakože když se podíváš do Global Store, je tam spousta nových jako věcí, když se jako na to zaměří, tak je tam fakt jako hodně nových věcí na koně. Jo, to je teďka vypadá dobře. Takže jako tam toho je fakt hodně. A to je snad i všechno ty krásu, myslím. Ty jsi přišla akorát o ty halloweenský koně, které byly dělány na tady ten model, na kterém teď sedíme. Tak tam byly dva, ti pak můžu ukázat. Tak asi zajdeme k tobě, dostáje a... Do Calford Pick Up, fajn. A pochlubí se. Jesper. Já jsem si všimla, že už můžeš dávat jenom jedny jména na ty koníky. Jo, anebo můžeš udělat to, že třeba dáš jedno jméno a u toho druhého dáš jenom třeba Y nebo tak. To tam taky je. To je hustý. Já myslím, že mám takhle nějakého koně pojmenovanýho, ale nejsem si jistá. To je jeden z těch halloweenských. Jo. A pak je také dýňovej, ne? Myslím. Ne, ty dýňovej to jsou z předloňskýho roku, nebo dobře. Jsou ty, to jsou fjordíci, ano, fjordíci, mi vypadlo tam. Já vím, že tady to taky vyskakovalo na Instagramu, že jako to, a já, mně se líbí v té verzi, ale v té magické divnej. No teď proto jsem si ho koupila v té, a tenhle ten se třeba zase napak líbí jenom v té magické, tady ten tmavě modrej. Jo, no tam jsem zase taky měla problém, no, že se mi líbil vlastně, dobře. Tady se mi nelíbí v té bílý, ten je divný. No mě právě taky ne, to je strašně jako úplně září. Jo, ale v té modrý je pěkný, no. Protože jsem se koupila jako oba, jednoho mám kvůli magický, jednoho mám kvůli nemagický variant. Takže fajn, no, miluju svůj život a Star Stable a jejich koně. A tady je ten tvůj oblíbený. Jo. Krasavec. Akorát já na něm mám to, já na něm mám uzdečku, tak jako ohlávku, tady tu speciální. I see. To je dobrý. Jo, on je hrozně pěkný, on má takový hezký zářivý modrý očička. Molo. škoda, že hladíš vzduch, no, a tak nevadí. Aha. Jo, tady to je ten Araf z toho. Z toho... No? To novější. Jo, ten Open House, to je ten, to je to speciální zbarvení. Ale ten je pěkný to. Ten je hodně pěkný. Zajímavé. Jak zvedá ten ocásek, to je hustý. To je dobrý, že ten ocásek jakoby zvedá vysoko, ale že ho nemá non-stop nahoře, tak. No nemá, no. To je dobře. Já ti ukážu. Jo, tohle. Ježiš, to je super. To je hustý. To mě tady ty potvory. A když zastaví prudce, tak mají takový hezký, takový jako hezký zastavení. A tohle je klasicky jenom zopnutí, že jako se ne... že zůstane na místě. Jakože ty koně se jim hodně povedly tyhle ty. Jsou dobrý ty.
A beautynka, teda, no tvoje beautynka existuje v té, jako v nový variantě, čekaj, ti ukážu. Já tě jí mám vystavenou, tady je. Já jsem koukala právě, že to bude asi ono. Tady je. Yes. Taky právě z toho open house-u. Akorát, že tady ten kůň už nevypadá jako holka, ale jako hřebec. No právě, to bylo asi podle mě to, co se mi na tam nelíbilo, no, že jako to nepůsobilo tak prostě. No, tak jsem řekla, no, tak to nechám bejt, no, tak to bude klub. Já ujíždím, nebo ujížděla jsem minimálně jeden čas na tomhle, no. Ten, co mi páčilo hodně. Já ujíždím vůbec jako na Lusitánech, no, ne, že ne. Koukala jsem, no. Já se přiznávám úplně všechny. Aha. I ty z open house a všechno, akorát jediný, který mi chybí Lusík, je, jak byly ty magický ty stromy, tak já mám jenom ten jeden a ten druhý nemám. Ty stromy se mi moc nelíbily, ty koně, no. No jo, mně se líbily ty, mně se právě líbila ta bříza, ale v základní variantě, protože to byla Apalooza. Aha. Ježiš, ten je, jak to chodí. To je super, tohle, no dár. Jsou strašně dostavují takový malý hajzlova. Jiu. Ty jsou pěkný, ty se mi povedlo. Ten krok, právě krok, tady. Krok. Jo jo, jak zvedají tu hlavu, takový modelky trošičku. Jsou taky jakože, A jsou úplně hubenionky a všechno, jakože fakt jsem tyhle, že to konečně nejsou poníci, který vypadá jak bůřti. A já jsem na to strašně ujetá, jako co se poníku týče, vím, že třeba přijde, že ten remake třetí generace těch, jak jsem nadává, těch jurvických, tak to jsou strašný bůřti. Ty říkej, že to není pravda. Poníček musí být bačulatej, ne? Když si pohledy, to ne? Našla jsem, to je ta Rain, ty aplikace. Jo. Že vypadá fakt jak ona. To je hustý. Ale ten čopánek v tom. No teď se tam právě dá dát a to vypadá strašně hezky. Jo, ty čopánky jsou povedený. To je dobrý, nadar. Mě vždycky štvalo, že si nemůžeš vybrat horní a spodní hřívu podle sebe, víš? Že nahoře by si zdala tak, jak se ti to líbí a otázek, jaký se ti líbí prostě, než je to jako vypatří. To by bylo fajn, no. Tady ten koní, to je jedno z těch nově přidány, jak jsou ty speciální zbarvení. A tady ten kůň je dělaný podle reálného koně holčiny, která Star Stable týmu dělá. Tak to je hustý, představ si, že máš prostě takhle fakt koníka ve hře. To je dobrý. A to už je druhý Tinker takhle, že víš, jak máš toho zrzavobílýho, tak ten je taky dělaný podle reálu nějaký holčiny. To je nejhezčí Tinker podle mě. Vežeru. Takže jako, tady ty dva koně jsou dělaný podle reality. Tady ten se v reálu fakt jmenuje i Runestone. Aha, soč majzla prostě. Že moje? No samozřejmě. Jsem řekla, že mu nechám jako tady, že mu nechám originální vzhled. Jonathan. Ale koukej. Koukám, fakt koukám. Ten pomalej. A ten upravili, že jako vypadá líp než u těch starých, že už nevypadá. To bylo hrozně rychlý totiž. No a teď počkej, hele, a teď mají... Okay, krok, ne, plus, well, a teď hele. Jo, přesně takhle. Takhle se na to zvykla. A tady na to nepotřebuješ nic speciálně, to mají prostě místo pomalýho trysku. Uá! To je hustý. Oni jsou pěkný. It's so cute. A mají své speciální uzdy. To je to, co mám právě na tom ksichtě toho koně. Taky oblíbený, no, že teďka dávají furt uzdy speciálně na určitý koně. Yes. Je to divný. Ale jako, ty koně jsou pěkný, jinak jsou mu o sobě, jako mají hezký animace. Jo, vypadají dobře. Tak počkej, já si jdu pro svýho koně a pojedeme, sejdeme se v Virgru. Okej, ještě něco? Jo, ještě jedný koně. Dobře. Jsem pak zapomněla. To jsou teda sice absolutně příšerný koně, ale mrknem na ně a nemyslím Karly. Co to je? To je, prosím pěkně, Finhorse. A to je poníky, nebo? No, to je právě, teď jako řeknu, jako malý dodatek, jo? To jsou chladnokrevní koně, to znamená, že to jsou tažáci. V realitě jsou to tažáci. Prosím? Tohle by mělo utáhnout kočár? No. Tohle? No, tak tady v Sysku jsou malinký jak Gotland poníky, doslova. Umějí si lehnout, jako tyhle koně, ale vypadá to příšerně. Co hrozně malinký, a to jsou jako v realitě takhle malinkatý, nebo to ne, prostě nejsou. Špatně zpracovali? Ne, Star Stable to jenom posral. Aha, okej. Okay. Star Stable to jenom posral právě, že koně, ty Finhorse takhle v realitě fakt nevypadají. Tak jo. Tak
Říkám, že jsou fakt špatný, jako to Star Stable prostě posral. To je jako žádná novinka. Tak modely třeba vůbec ani nevím, že vyšly, ani jako že jsou, no. To jsem nevěděla ani zmínku. V ostatní jsem třeba aspoň trošku něco slyšela, ale tohle vůbec. Dívím, protože o těchto koních je zmínka taková, že lidi pa jako nemají moc rádi. Aha. To jsem zaslechla, lidi to moc nemusí. Ještě něco teda, nebo vše? Já přemýšlím, že už je to asi jako všechno, jsem ti reálně fakt provedla všem, co tady sakra je, nebo Zorklezno. Co si minimálně snad, co si snad zmeškala. Tak jo, tak já doufám, že se vám tohleto trošičku asi netypičtější video líbilo. Jsem ráda, že mi Tess ukázala nový věci a trošku mě zase vrátila do sedla, co se týče seska, takže ještě jednou moc děkuju. Tak dlouho? No, co nevím. Ale jako klobouk dolů, že jsi to tak jako připravila a zjistila, co bych tak asi jako mohla tušit a co ne, to jako jsem či udělala, že klobouk dolů, jako fakt. No tak jsem věděla, že potřebuji vědět, co víš a co nevíš, co jsi viděla, co jsi nevěděla, jako překvapilo mě, že toho bylo fakt hodně za poslední rok. No, to rozhodně. A tak zvládli jsme to. Yes. Tak jo, tak já ještě jednou děkuju. Doufám, že vás tohleto video bavilo a já se tady s vámi rozloučím a zatím čus.